jedli. Dneska to je fakt hodně oficiální. My deváťáci končíme. My, ta třída, která dokázala vymyslet tolik výmluv, že by se z toho dala sestavit sbírka jako z básní. Pes mi ho sežral, spadlo mi to do vany, nebo naše oblíbená Filip mě zlechtal. Dneska stojíme na konci jedné cesty, nebo možná na začátku nové. 9 let. To je víc, než se čeká na nový GTAčko. A za těch 9 let jsme zvládli fakt hodně věcí. Přežít písemky, co byly delší, jak některé slohovky. Naučit se věci, u kterých dodnes nevíme, jak je vyřešit. Třeba jako ta jedna jediná rovnice, u který prostě není výsledek. A hlavně stát se kolektivem. Někdy bučným, někdy chaotickým, ale naším. A víte co? Přežili jsme to. Přežili jsme veškeré ranní vstávání, hlučné třídy s bolestivými ušima. Někdy jsme přežili dokonce i obědy, které avšak musím podotknout, že byly většinou fakt hodně dobrý. A dokonce jsme přežili i všechny poznámky. Naši učitele s námi museli mít velkou trpělivost. Nervy ze železa a hlavně smysl pro humor. Ten občas byl fakt důležitý. Díky našim učitelům jsme zvládli vyjmenovaná slova, rovnice, fotosyntézu a hlavně ale to nejdůležitější, co v učebnicích není. Jak spolu vycházet, jak se mít rád a jak mít dobré psychologické zdraví, či jak si udělat taháky, aby to nikdo nepoznal. Teď nás čeká nová kapitola. Střední školy, učňáky, gimply, konzervatoře, pro některé třeba opakování 9. ročníku, to nikdo neví. A možná dokonce i brigáda, kde si uvědomíme, že matematika poslední hodinu fakt není to největší zlo, co může tu být. A kdo ví, třeba jednou budeme vzpomínat na dnešek, na 9. třídu a nejenom díky tomuto skvělému proslovu, ale hlavně kvůli tomu, že 9 let je dlouhá doba a zažili jsme tady něco fakt jedinečného. Takže já děkuji všem, že jste tu s náma byli, že jste nám dávali podporu a že jste nás toho tolik naučili. A díky i za dnešek, za veškerý smích, slzy či dobré známky a taky za ten zákusek, co je tamhle za rohem. Já vám děkuji.